Čus lidi, tady vás zdraví Alpin a tentokrát vás vítám u prvního videa ze hry Projekt Parkour a máte to tady vlevo nahoře, když se podíváte, tak tam je Projekt Parkour a jdeme se vrhnout do prvního levelu. První level, teda je sice Parkourland, ale to je jenom prostě free skákání, já vám to na chvilku ukážu. Můžeme se tam chvilku jen tak free zaskákat parkour, protože tam není prostě žádný cíl tady. Když se na to podíváte, tak prostě jo. To ukážu tak, get ready, 3, 2, 1, go. Go a jdeme. Že tady není žádný smysl. Tady je prostě jenom free skákání, jo. To prostě není žádný smysl tady nějakého běhání tady, protože stejně je to prostě jenom free. No a já to vůbec ale neumím. Prostě můžu vám to takhle zkusit ukázat, prostě jo, vyskočíte tady, pak to tady třeba můžete slidenout. No jako, nevím, co by se tady dalo dělat, byl jsem tady chvilinku a prostě pak už jsem dělal levely, protože tady jsou i levely, kde musíš prostě, nebo kde musíš, prostě, no prostě tam musíš prostě běhat a plně tady to nevylezu. Kde prostě musíš plnit nějaký různý, kde musíte plnit různý jakoby mise, že máte čas, nebo mise, prostě máte čas určený na ten jeden běh a ten běh musíte udělat. Takže no prostě máte speedrun. Něco takového. Můžeme tady si zaskákat, ale jestli chcete takhle free skákání, ale to si myslím, že je celkem nuda, protože nechápu jako význam moc tuto free skákání. Je to úplně nudný pro mě. Tam vyskoč sakra. No, hurá. Tak vidíte, prostě to jenom máte tady města, můžete tam dělat blbosti. Jinak jako jiný smysl v tom nevidím. Můžete tady skákat různý blbosti přes ty modrý či co. Ale no, tak jako, když to někoho baví, tak ať si to někdo hraje tuto skákání tady free. Mě to moc nebaví, takže se přesuneme na levely. Tak, už jsme teda u prvního levelu, který je teda také rychlej free run. Prostě musíte to rychle proběhnout. Musíme se dostat k tomu zelenému. A je tady úplně easy občůrávka, kterou si dneska ukážeme. Hop, sem. Hop, ne, jsem nahoru, tak. Sem. Hop a sem. A hop a jste v cíli za 18 vteřin, takže jdeme do next levelu. Get ready, takže už jsme u druhého levelu. Asi se pak v tom počítání těch levelů ztratím, ale to je jedno. 2, 1, teď. Hop. Tady už si ten level nepamatuju. Sice jako dohrál jsem už skoro všechny levely, ale to už je dávno. Nebo všechny. Kromě posledního jsem dohrál všechny. Abych vám to řekl na 100%. Ale prostě ten poslední jsem nedohrál, ten byl na mě moc těžký. Tak tu ten level já si už ale vůbec nepamatuju, protože tuto už je fakt dávno, když jsem tu ten level hrál, takže nepamatuju si moc. Jo, tudy. Musíte si tady, já jsem spadl, no tak druhý pokus. Druhý pokus na tento level, který by měl být celkem easy, ale že jo. Když nejste Alpin, tak je pro vás všechno easy, takže běžíme. Hop. Já si to už moc právě, že nepamatuju ty tratě, taky by jsem, já jsem so spadl, nebo ne, já se v tom úplně matu, jak je to úplně takový, když tam skáčete na tu zeď, tak je to taky, tady se asi musíme rozsprintovat, co? Jo. Tam se máme rozsprintovat. Tady bude ten slideshow, jo. Už si to lehce pamatuju, už si to pamatuju. A jenom fakt trošku, jako, protože to už je nějaká chvíle, co jsem to hrál. Hop, jo,
skoč, tak, dobrý. Už teda běžíme, jestli chcete další díly z této hry. Jo, asi tudy, když ho dolů. Někdy jsem tu v těch cestách, tak se vám to stává. Kam jsem se to dostal? To jdu zase od začátku. Já jsem se v tom ztratil. Můžu rovnou skočit někam. Běžme později. To je jedno, já jsem se v tom ztratil. Takže nevím, kolikátý už asi třetí nebo čtvrtý pokus. A běžíme. Get ready. 3, 2, 1, go. Běžíme. Hop. Hezky se tady boostneme slidem, protože slidy boostnou trošku, nebo jsou rychlejší jak normální běh. Hop. A tady si dáme pěkný run, už pozdě to tady přeběhneme. Tak tam pak jsou přebíhání pozdě, které jsou celkem těžký, ale ne moc. Ale celkem ano. Takže hop, slida. Tudy dolů hezky. Wow. Tady to musíme vylézt. A tady na jeden červený, na druhý červený a tady sem. Tak, hop. A tady vyběhneme nahoru a tady teda musím kam? Jo, tak tady musíme takhle sem nahoru. Jasný. Hop. Neříkejte, že jsem spadl. Že jsem se bugl. Se právě nebougl někde v textuře. Já jsem tu zpátky, dobrý. Je ta hra lehce zabugovaná. Tak běž, pojď, hop. Jo, tudy. Protože, nevím, ta hra je celkem už stará, takže je v ní pár bugů. Tak, dělej. Podlejzej pořádně. Hop, máme checkpoint. Jde tu, tak tuto mi moc nejde. Ale naštěstí jsem se zachytl. Hop, hop, hop. Tak, běžíme. Tak, skoč. Tak, jsme tu. To je teda druhý? To třetí level. No já už jsem se v tom ztratil. Takže je to těžký, no. Tady počítat, soustředit se na hru, počítat si, na kolikrát jsem spadl a teď jsem ale spadl. Ochyt se. Tak, běžíme. A tady už jsme teda skoro u konce, ne? Jo. Nemýlím se. Tady máme tuto. Šup a slajda. Nakonec. No, skoro slide. Tak jdem. Už jsme teda u třetího nebo čtvrtého. Prostě už vůbec se v tom neorientuju, ale myslím si, že třetí, jo. No. Tak, běžme. Tady se to vyplatí nejvíc. Víš co, takhle tady jde přeběhnout. Co mi právě nevyšlo, ale to je jedno. Tady to podběhnout a tudy, tutou cestou. Ten level si pamatuju. Hop, tady už zpomalit. Hop. Tady šup, to vylézt. A tady se nemusíme rozbíhat, ale je to lepší se rozběhnout, protože to proletíte čistě. No a tady jsme u toho volběhu. No prostě nepovedlo se mi to, vidíte? Jsem na to levej. Teď jsem se nějak prošel zdí, ale to byl první prostě, kde jsme měli přeběhnout pozdě wallrunu a musíme tudy. Jo. Bum, máme to a běžíme. Ať uděláme co nejvíc levelů. Bum, další. Nahoru a tudy. Tak. Běž. Ne, neskrčuj se, skoč, radši. What? Co to bylo? To vystřelilo úplně někam pryč. Natáčíme už teda 9 minut, tak si ještě zkusíme dodělat tuto kolo. Tak, zkusíme dodělat tuto kolo. A pak už to asi ukončím. A můžeme z toho hned udělat další video. Já asi natočím hnedka z té hry další video. A budou teď asi 2 videa z tuto zároveň, takže jestli koukáte na tuto video, tak asi jako další bude taky z té hry, což je teda projekt Parkour. Hop, tady. A tady se rozběhneme a koukejte, jak se to hezky skáče, když jste rozběhlí. Hop.
Hop, tady slajdo můžeme hodit. A tak, tady se zkusíme rozběhnout na volběh. Hop, teď se nám celkem poved. To jsem celkem rád, že se nám docela poved. Neříkám, že se nám poved, ale jako mně se, jako pro mě je to úspěch. Takovejhle, prostě takovýhle běžení po zdi. Protože většinou se mě to takhle nepovede, ale tak to je jedno. V tuté hře já jsem ji už ji dohrál a teď, ale to už je dlouho. Teď jsem si stál zase po dlouhé době. Tak, běžíme. Omlouvám se, ale mám trošku rýmu. Můžete to poznat i na hlase. Tady to proslajdujeme. Skočíme. A já chodím většinou tudy takhle, protože je to bezpečnější. Ta cesta, hop. A tady se vždycky spadnu. Se tu třetí, ale tak teď pojď. Teď jsem ani jednou nespad, toho jsem hodněkrát skapal, prostě jsem tam spadl a tady dáme slajda hezkýho do cíle. A už teda natáčíme 11 minut, což si myslím, že už by mohlo stačit pro toto video. Jestli jste se koukali, dejte like či odběr, s vámi byla Alpina, čus.